Já a hajzla nejsem. Kam jdeš? Proč? Tak to buď náš. Já si nemyslím nic. Já sice po záchvatech ztrácím paměť. To víš sám. To ano. Ale já ji nestrácím navždy. A to taky vím. Já ji nestrácím navždy. A nestane se ze mě kráva navždy. Já vím, že jsem kraslická svině. Ano. Ale všechno mi dojde. Dokážu přemýšlet. No co? To víš sám. Teď ti říkám celou dobu, na Facebooku jsem nebyl. Na tvůj Facebooku jsem nebyl. Jak asi se tam můžu dostat, když neznám tvoje heslo? Přes telefon asi těžko se ti tam dostalo. A do čeho máš asi tenhle? No a tak ho mám, no. Na telefonování. Ale a to viď, a na narušování soukromí, že jo? Těžko. Těžko, jen teď mi řekne, no těžko, protože jsem seděl s Amadiovou v hospodě. No a? Jasně. To nemůžu, nebo co? Už na to, že oba dva nemáte peníze, co? Ona měla. Jo, ona měla, jasně. Mě nenachytáš. Hele, přestaň být zase. Ať už v hospodě můžete sedět, ať už někde na lavičce, tak oba dva můžete blíst někomu na Facebook. Já těžko na mě rekoke. Ty se tam můžeš přihlásit a vy dva můžete psát za někoho. Já těžko, když neznal tvoje heslo. Já s tebe piču nedělám. Vypadám snad jako piča? Vypadám snad jako piča? Oni, já pičovám dole. Celá nejsem teda. Taky prosím tě ze mě nedělej. Nedělám. Já s tebe piču nedělám. Já tě prosím. Řekni mi pravdu. A co zás jako pravdu? Řekni mi pravdu. Jestli se ti les na Facebook? Ne, je neles. Je to tady jedno. Ty si myslíš, že já budu žárlit, že s ní chodíš, nebo co? Já s ní nechodím. To je mi víš kde, to je mi tady a tady. Já s ní nechodím. To je u prdele a u piči. To jsi vzala zase kde? To je mi u prdele a u piči. Jsi spolu, já nevím. Spolu choďte třeba do kláštera, vezměte se, já nevím, si spolu udělejte dítě, co já s tím? Je to uprdele. Chápeš to? Já vím, že ti to je uprdele. Chápeš to? A víš proč? Protože my dva spolu nejsme a ani už nikdy nebudem. Že já si radši místo tebe seženu holku. Se radši stanu lesbou nebo bi. No bi ne, lesbou.